Kde jsou? Čekají na tebe vzadu. Teď se spokojený. Dobrá práce, chlapi. Je těch 100 litrů, o kterých jsme se domluvili. A co s ním? Hodíme ho po ldu? Tak co, užíváš si to? Jaký to je pocit být takhle bezmocný, co? Já za nic nemůžu. Že za nic nemůžeš. Byla to nehoda, ona mi tam sama skočila, co jsem měl dělat, já to nechtěl. Jestli chcete ještě 20 000, tak se mě postarejte, jak to do nějaký škarpě. Ne! Zítra vám přinesu prachy. Vyležte ho.